Takže já vám všem přeji pěkný večer, je něco málo po 6. hodině, takže vás vítám na dnešní cestománii, která je zvláštní tím, že se podíváme do země, kterou tak trošičku takovými neumělými obrázky můžete už trošku vidět před sebou, něco, co jsem sestřídal z videa, když jsem tam byl. Bude to tedy země velkých možností, země za oceánem, Spojené státy americké. Dneska ta cestománie bude zvláštní tím, že nám ji budou představovat sami domorodci, sami Američané, což může být trošičku jiný pohled, než vidíte tady pohledem Čecha. To je můj pohled Čecha a jejich pohled týkající se Ameriky může vypadat úplně nějak jinak. Také jsem zjistil, že mnozí z nich třeba ani vůbec nebyli na těchto místech, těch krásných národních parků, ale to už patří k tomu, že ta země je prostě obrovská, daleko větší, že jo, samozřejmě to víte, než celá Evropa, takže prostě cestovat jenom po státech je velké umění. Tak kde se tady ti Američané vzali, jenom bych řekl, že tady vlastně se snažíme v těch posledních dnech, v tom minulém týdnu a také v tom příštím týdnu pomáhat na základních školách s výukou angličtiny a také tam děláme tělocviky pro děcka z základních škol, to nejvíce, co se týká toho našeho okolí. Takže já vás vítám na této cestománii a tady teda ještě dosud vidíte záběry očima Čecha, ale já to hned stopnu a podíváme se na to, jakým způsobem to vidí přátelé z Ameriky. Takže je tady tímto vítám, jsou to studenti Taylor Univerzity a předávám mi slovo. Hi, my name is Brandon Jacob. Takže dobrý den, jmenuji se Brandon Jacob. Welcome and thank you for coming. We are a part of a team from Taylor Univerzity. Takže vítejte a jsme rádi, že jste přišli a my jsme součástí vysoké školy, která se jmenuje Taylor Univerzity. Roman has asked us to come this evening and share with you a little bit about the United States and answer some questions. A Roman nás pozval, abychom vám něco řekli o Spojených státech amerických a taky, abychom zodpověděli nějaké vaše dotazy. As you can see, this is a map of the United States. Jak můžete vidět, tak tohle je mapa Spojených států amerických. It is a very large country, as most of you know. A je to hodně velká země, jak asi určitě víte. Because of its size, the United States is very different from coast to coast and even including Hawaii that is in the Pacific Ocean and Alaska, which is not in this picture but farther north. A jak můžete vidět, tak Spojené státy jsou opravdu veliké a tím pádem jsou i různorodé. A ta země je jiná od jedné části oceánu po druhou část, která se dotýká druhého oceánu. A taky Spojené státy americké, jejich součástí je Aljaška a Havajské ostrovy. The United States is split up into 6 different time zones. A ve Spojených státech amerických je 6 jakoby zón, kde je různý čas. Over here is the Eastern time zone. A tam je východní časová zóna. And then there's the Central time zone. A tam je centrální čas. Mountain time zone. A tady je horský čas. Which refers to the Rocky Mountains. A tam jsou Rocky Mountains. And then the Western. A západní čas. And then the two others are Hawaii's time zone and Alaska's time zone. A ten dvě druhé časové zóny jsou na Havajských ostrovech a na Aljašce. To begin, myself and Nick will be sharing about the different regions of the United States. A já a Nick budeme vám říkat o různých regionech Spojených států. The regions
that we'll be talking about are the Northeast, which Takže o těch regionech, kterých budeme mluvit, je severovýchod, the Midwest, středozápad, the South, jih and the West. a západ. And I will begin with the Northeast. A já začnu severovýchodem. The Northeast makes up one of the smallest regions in the United States. A ten severovýchod je jeden z nejmenších regionů Spojených států. But regardless of its size, it has some of the largest populations in the amount of space that it has. A i přesto, že je tak malinký, tak že je tam nejvíce obyvatel. Most of the area is cities and suburban communities that just make the area very densely populated. A většina ty země jsou města anebo předměstí, takže vlastně celý to je osídlený hodně hustě. Within the Northeast, there's a section called New England. A na severovýchodu je oblast, která se jmenuje New England. States include Maine, Vermont, New Hampshire, Massachusetts, Connecticut, Rhode Island, and that's it. A teď vám vyjmenoval státy, které vlastně jakoby jsou součástí té části. New England is known for its really good seafood. A tady ta oblast toho New Englandu je známá pro velice dobré jakoby mořské jídlo, nebo jídlo mořských plodů. And it also has a lot of universities in the cities there, mostly Boston. A tak je ta oblast známá, že tam je hodně jakoby vysokých škol a jedno z nejznámějších měst je Boston. The climate for the Northeast is generally very hot and humid in the summers and very cold and dry winters. A vlastně klimat v této oblasti je, v létě je tam velice teplo a vlhko a v zimě je tam velice zima a zároveň sucho. I am from New Jersey, so I experience this quite often. A já jsem z New Jersey, takže to zažívám velice často. For the past 2 years, I have been a lifeguard at a pool in my area. A po několik let jsem byl záchranářem u jednoho bazénu. And so I have experienced the humidity quite often as I have had to sit out in it for very long hours. Takže jsem zažil hodně takového toho vlhkého vzduchu a toho tepla. Po několik hodin jsem tam musel sedět a vlastně starat se o ty lidi. Just to give you an idea, when we will have days that are as hot as 90 degrees Fahrenheit. A jsou dny, kde máme asi 90 stupňů Fahrenheita, což asi je kolem 38, tak nějak ke 40. Nevím přesně. But with the humidity, temperatures go up to sometimes 110 degrees Fahrenheit. Ale vlastně díky ty vlhkosti nebo tak ta teplota jde až na 110 stupňů toho Fahrenheita. The culture for the Northeast is very European because that was the area that was settled first in the United States. A tady ta oblast je taková hodně podobná Evropě, protože to je jedno z míst, který bylo první osídlený ve Spojených státech amerických z Evropy. And the cultures are just very diverse in the Northeast, more diverse than anywhere else in the United States. Different. A ta kultura je tam jakoby velice rozlišná a je asi nejvíc rozlišná ve celých Spojených státech.
The main reason for this is because of New York. A jeden z hlavních důvodů je město New York. New York City is kind of the place where most of the immigrants come through. There is an island called Ellis Island where immigrants come to before they arrive in the United States. A jeden z těch důvodů je, že New York je místem, kam připlouvalo nejvíc emigrantů. A je tam jeden ostrov, přes který jakoby jezdí. In my area and in New York, we have lots of different kinds of people, like Asians and Europeans and Africans. Just lots of different kinds of people. Takže v New Yorku i v oblasti, kde já žiju, tak máme hodně lidí z různých národů. Máme tam Evropany, Aziaty, Afričany. The Northeast is also a very historical part of the United States because it was some of the first areas to be settled. A taky ten severovýchod je s místem, kde je nejvíce jakoby historických památek, protože to bylo, jak už jednou říkal, to místo, které bylo první osídlené. I live about 20 minutes away from Philadelphia. A já bydlím asi 20 minut od Filadelfie. And that city was, it used to be the national capital of the United States. But as many of you know, it was the place where our Declaration of Independence was signed. A Philadelphia byla po nějaký čas hlavní město Spojených států. A pak, jak jistě víte, je to i místo, kde byla vlastně vyhlášena deklarace nezávislosti. Philadelphia is definitely considered to be one of our older cities. But we do have a very young country, so what I call an old city would not be nearly as old to the cities that you have here. A Filadelfii my říkám, že to je velice staré město, ale pro vás, pro Evropany, je něco jiného staré město, než pro nás Američany, protože jsme hodně mladá země oproti Evropě. And now Nick will come up and tell you a little bit about the Midwest. A teď přijde Nick a řekne vám něco o středozápadu. All right, I will be talking a little bit about the Midwest United States, which is also known as Heartland, USA. Heartland. Heartland. What did you say, Heartland? The heart of USA. What? The heart, like the middle. A já budu povídat o středozápadě a středozápad je znán jako, on říká jako těžká země, ale možná to má jakoby ještě jiný význam. These states include Michigan, Ohio, Indiana, Illinois, Wisconsin, Minnesota, and Iowa. Takže teď vám vyjmenoval ty státy, které tam patří. As well as the outer West Virginia, Kentucky, Missouri, Kansas, Nebraska, and North and South Dakota. A také tam patří tyhle státy, které vyjmenoval potom. The population of the Midwest is around 66 million people. A v této oblasti je asi 66 milionů lidí. Chicago is the largest city, which is located in Illinois. A Chicago je největší město v této oblasti a je v Illinois. Followed by Indianapolis and Detroit. A pak je tam ještě Indianapolis a Detroit. The terrain in the Midwest is usually perceived as flat. Takže většinou ta oblast je jakoby rovina, tam je. As most of the land is used as farmland for corn, beans and wheat. A většina ty země je používána pro zemědělství a pěstuje se tam kukuřice, nějaký obilí a prostě další plodiny zemědělský. Climate, the rainfall normally decreases as you move west. Indiana gets a good amount of rain, but as you get
into Iowa and Nebraska, it becomes prairie. Takže on říká, že jakoby teď mluví o klimatu a říkal, já jsem to úplně nechytila všechno, já se to ještě jednou zeptám. Okay, how was it? Again, you said. Was too fast for me to catch it. What you said? Nebraska is drier. Že Nebraska je suchá. Okay, what else you said? A ostatní tam jako víc prší zase. The Midwest is known as the wheat belt for its production of grains. A tady ten Midwest je známý právě pro svoji produkci obilí. As it produces a lot of the world's grain, the amount of grain that's produced. A vlastně produkuje na celém světě. Je to místo, který produkuje jakoby nejvíc, jedno z největších množství obilí. A little bit about the culture of the Midwest. Trochu o kultuře. Northwesterners are viewed as open, friendly and straightforward. A tady ty lidi v této oblasti jsou známí tím, že jsou velice otevření, přátelští a takový jako vřelí. Most people that live out in the country or the small towns have a more laid-back personality. Ale lidi, kteří bydlejí jakoby na vesnici, na těch farmách, tak tam jsou naopak takový, jsou trošku uzavřenější a trošku staženější do sebe. Where the people from the larger cities have the same cultural characteristics as other cities in the US. Ale lidi ve městech jsou takový víc otevřenější a jsou blíž ostatním městům v Americe, jak se chovají. The Midwest is also a very religious section of the United States. A tady ta oblast je známa i pro své náboženství, jsou tam hodně lidí tam věří. As over 85% of the Midwest has some sort of religious. 85% lidí z této oblasti něco věří. With the main of this being Catholics and Protestant. A nejvíce z těch věřících jsou katolíci a protestanté. I am from the US. I live in Indiana. A on bydlí v Indianě. And my experience is I lived on a farm. A jsem žil na farmě. And Indiana consists, as well as other Midwestern states, of mostly farmland and numerous small towns. A většina lidí, tak jako jsem to zažil i já, žije v malých městech a na farmě. The schools around where I live are normally smaller, whereas schools in the big cities are very large. A školy v těch městech, kde jsem já žil, tak byly hodně malinký oproti vlastně školám, které jsou vlastně obrovský v těch městech. Also, sports are very big in schools like high schools, and the town has follows them. A pro naše školy je hodně významný sport a různý sportovní kluby. Finally, with our climate, in the Midwest, we experience all 4 seasons. A my tady v té oblasti máme všechny 4 sezóny, jaro, léto, podzim i zimu. The winter is very cold. Zima je hodně chladná. The spring comes at different times during the year. A jaro přichází v různých obdobích toho roku. Where we get lots of rain. A většinou hodně prší. The summers are very hot and every now and then very dry. A léta jsou, kde je v létě je u nás hodně teplo a v posledních letech i hodně sucha. And the winters can be very long and cold. A zimy můžou být velice dlouhé a chladné. And now Brandon is going to talk about the South. A teď Brandonovi zase předám slovo. Bude mluvit o jihu. As you can see, the South makes up a very large portion of the United States. Jak můžete vidět, tak jih zabírá velkou část Spojených států. But like the Midwest, a lot of things are very spread out. A lot of small towns and just a lot of open land. A tak jako na tom středozápadě, tak i tady jsou jakoby věci hodně daleko od sebe. Geographically,
Along the eastern side of the south, it has the Appalachian Mountains. A na východě této jižní části jsou hory Apalačský. It also has the coast, as you can see on both the east and the southern portions. A taky, jak můžete vidět, tak na východě a na jihu je pobřeží. The south is much warmer than typically the rest of the United States. A jich je o mnoho teplejší, než je zbytek Spojených států. So because of the warmth and the fact that there are oceans kind of all over, the south is a very popular place to go and retreat in the winter. A protože kvůli té teplotě, že tam je hodně teplo a taky, že je tam hodně těch pláží, a to je kousek od oceánu, tak je to jedno z nejpopulárnějších míst, kam jet v zimě na prázdniny. Most people like to go to Florida, which is the state at the very bottom. A hodně lidí rádo jezdí na Floridu, což je takový ten výběžek. Another really great location that a lot of people like to go to are the Outer Banks in North Carolina. A další místo, kam lidi rádi jezdí, je v Severní Karolíně. 2 summers ago, I was able to vacation there. A před 2 lety já jsem tam byl na prázdninách. And it was a lot of fun. We rented a beach house and stayed for a week. A my jsme se tam pronajeli na pláži takový baráček a zůstali jsme tam po několik týdnů. If you ever come to the United States and it's summer, I would definitely recommend going to the Outer Banks, North Carolina. A kdykoliv byste přijeli do Spojených států amerických a chtěli jet na nějakou letní dovolenou, tak vám doporučuji tohleto místo. Financially, the South is the poorest region in the United States. A když bychom to zhodnotili z té ekonomické stránky, tak ten jih je jednou z nejchudších oblastí Spojených států. The people there are generally viewed as very conservative, both socially and politically. A lidi v této oblasti jsou viděni jako hodně konzervativní, jak z pohledu takového toho sociálního, tak i z pohledu politického. Like the Midwest, the people there are viewed as very laid back and easygoing. A lidi i v této oblasti jsou známi tím, že se s nimi jako dobře vychází. Different from the Northeast, which is very fast-paced, the South just has a very slow pace because of just their laid-back way of life. Yes. A taky i vlastně jakoby v tom způsobu života oproti tomu severu, o kterém jsme mluvili, kde je život takovej rychlej a uspěchaný, tak na tom jihu je ten život takovej pomalejší a poklidnější. If you ever get to meet someone who is from the South, you will also notice that they speak much slower than typically the rest of the United States. A taky, jestli potkáte někoho z jihu, tak oni mluví pomaleji než lidi ve zbytku těch Spojených států. The South also contains the largest African American population in the United States. A také v této oblasti je nejvíc jakoby Afričanů. One thing that is very popular in the South is music, more specifically country music. A co je velice známý pro tuhle oblast, tak je hudba. A je to country. A few artists that are country music singers are Elvis Presley, Garth Brooks and Tim McGraw. A teď řekl jméno 3 zpěváků, kteří jsou známí pro svoji country hudbu, a to byl Elvis Presley a ty Garth Brooks and Tim McGraw. Tak to jsou oni.
I don't know if you've heard of these people. Nevím, jestli jste o Maybe. nich slyšeli. Okay, and now Nick will share about the western United States. A teď Nick nám něco řekne o západě Spojených států. The final region of the United States is what we commonly refer to as the West. Takže ten poslední oblast, která je ve Spojených státech, tak je západ. As you can see, it is more than half of the country land-wise. A jak to můžete vidět, tak je to více jak polovina země. Differing from the Midwest, the West has a lot of geological differences. A oproti tomu středozápadu, tak tady ten západní část má hodně různých geologických, střídá se tam jakoby hory a rovina hodně často. In the south and the west there is mainly desert. A na jihu jsou pouště. And in Colorado and Wyoming we have the Rocky Mountains. A tady jsou pohoří, který se jmenuje Rocky Mountains. This area right here we refer to as the Great Plains, which is very flat. A tady ta oblast, tam jsou hodně nížin. And along this coast and right here are some of the most beautiful coasts and forests the United States has to offer. A tady v té části, kterou ukazoval naposledy, tak tam jsou nádherné lesy a pobřeží. Jedny z nejkrásnějších ve Spojených státech. The largest city in the West is Los Angeles, which is right there. Jednou z největších měst v této oblasti je LA, Los Angeles. Also differing from much of the US is the fact the West in some areas is very liberal politically. A taky ten západ je znám s tím, že je velice liberální ve všem, ve svých názorech. Los Angeles is where Hollywood is, where most of American films were made. A v LA je taky místo, které určitě znáte, je to Hollywood a tam bylo vytvořeno je to místo, kde se vytváří nejvíce filmů ve Spojených státech. A lot of American stereotypes and fashions are started in cities such as Los Angeles. A hodně takových stereotypů a takového toho, jak si lidi představují ty Spojené státy, tak vychází právě z toho města Los Angeles. And one of the most famous places to gamble and is in Las Vegas. A jedno z míst, kam lidi jezdí na automaty a na podobné věci, tak je Las Vegas. The West has a very distinct cultural, and the image that a lot of people think of when they hear of the West is of the cowboy. A hodně lidí, tady tedy taky různorodý v tom, jaký tam jsou lidi, ale nejvíce, když se řekne západ, tak si lidi představí cowboye. As most of Texas is ranches and cattle. A nejvíc cowboyů a těch rančů je v Texasu. A couple of springs ago, I was able to travel to Arizona. A před nějakým časem já jsem jel do Arizony. And the drive, and especially in New Mexico, offered very few things to look at. A v těch místech je hodně málo věcí, na které byste se jeli podívat. The air was very dry and they do not experience much rain. A ta oblast byla velice suchá a dlouho tam nepršelo. So in conclusion, the United States has 4 distinct regions and they are all differ geologically and culturally. Takže ještě na závěr bych to chtěl shrnout. Spojené státy americké mají 4 regiony a ty regiony jsou různé, jak i tím geografickým uspořádáním, tak i kulturně. Hi, my name is Graham Burns. I'm going to be talking about some of the landmarks and national parks of the United States. Takže dobrý den, já se jmenuji Graham a teď budu povídat o národních parcích ve Spojených státech. This is a picture of Yosemite National Park.
A to je obrázek z Yosemite, národního parku. I think your own pastor Roman has had a chance to visit there, and some of the video he shot earlier was from Yosemite. A jak jste asi mohli vidět, tak i Roman tam byl. A možná jste mohli vidět nějaké obrázky v tom slideshow, co Roman ukazoval. Yosemite National Park is in California, but because of where it is, how far north in California it is, it experiences all the seasons, and so there are pictures of it in spring, summer, fall, and winter. A Yosemite Park leží na severu Kalifornie a protože tam je na severu Kalifornie, tak se tam střídají všechny 4 roční období a tady jsou i obrázky z těch různých období. Another huge park in the United States is Yellowstone National Park. A další velice velký park a známý je Yellowstone. Yellowstone is known for its animals and trees, as well as some features like hot springs and geysers. A Yellowstone je znám jak pro svoje vlastně přírodní krásy, zvířata, tak i pro horké prameny a gejzíry. This is called a prismatic spring. A tady to se nazývá Prismatic. Optical. It looks pretty. Je to nějaký pramen a já jsem nechytla to jméno toho pramenu, ale říká, že to je krásný. The water in these springs comes from deep underground where it's heated. A vlastně tady ten pramen vychází z nitra země, kde je vlastně ohříván. The heat removes all the impurities, so you can see right to the bottom of this pool throughout the whole surface. A díky vlastně tomu teplu, tak ta voda je velice čistá a můžete vidět hodně hluboko. And some of the mineral deposits that it takes in its journey from the center of the earth give the ground around it that beautiful yellow to red color. A minerály, který vlastně jakoby ta voda vynáší na povrch, tak vlastně tvoří takový různobarevný okraje. This is just another of the same thing. Takže to je to samý, ale z jiného pohledu. This is Old Faithful. Takže to je jeden z těch gejzírů, který se jmenuje Old Faithful. It's a geyser that shoots water up from the ground because of volcanic pressure. A je to místo, které vlastně díky vulkanické síle vlastně jakhle vyvěrá vodu do vzduchu. And it's called Old Faithful because the pressure is so consistent that they can predict the eruptions down to the minute or the second. A ten název je něco jakoby důvěryhodný starý gejzír, že vlastně oni díky tomu, jak to je pravidelný, tak dokážou předvídat, kdy vlastně vyvěrá ta voda. Jak pravidelně vyvěrá. Another prismatic spring. Takže to je další obrázek toho předtím pramene. And again, this just shows how clear the water is in some of these hot springs. A tady to ukazuje, jak ta voda je čistá v některých těch pramenech. And Yellowstone is just beautiful outside of that too. A prostě Yellowstone je všude nádherný. The American Southwest is another place where there are some amazing things to see in nature. A americký jihozápad má taky své krásné místa. This is I forget what this canyon's called. Grand Canyon. This is the Grand Canyon. Tohle je pravděpodobně Grand Canyon. It was formed by the Colorado River eating away at the rock. A tady ten canyon byl vlastně jakoby formován řekou Colorado. These are the Utah Salt Flats. A tady to jsou v Utahu vlastně solný jezera. It's miles and miles of what is a dry lake bed. A je to velikánská oblast, jakoby on říká míle a míle dlouhá, kde je vlastně takhle uschlá ta sůl. It's so flat and hard and dry
that a lot of people use it to break new land speed records with cars and things like that. A protože to je oblast, která je hodně rovná a veliká, tak tam hodně lidí potom jezdí různě a zkouší tam různý rekordy na tom. This is another one from the Grand Canyon. To je další obrázek z Grand Canyonu. And some of these things are from different places in the Southwest, but they just all kind of look good and they're from the same region. A tady ty obrázky jsou z různých míst toho jihozápadu. This one's from a place called Monument Valley. A tady to je z monumentálního údolí. Nevím, jak se to přesně říká česky. This is Death Valley. Tady to je mrtvý údolí. Death Valley is a region of the United States that is the lowest below sea level. A tady to je místo, který se říká, že je jakoby nejníž pod mořskou hladinou ve Spojených státech. And the highest temperature ever recorded in the world was recorded in Death Valley, and the temperature got up to 137 degrees Fahrenheit. A je to místo také, kde bylo naměřena jakoby nejvyšší teplota na zemi a bylo to 230 Fahrenheitů. There's a phenomenon that moves these rocks across the ground. Nothing pushed them. A tady to nějaký... I don't know. Tohle říká, že jsou prostě nějaký kameny, které tam takhle byly a vytvořily takovéhle cesty. A říká, že je prý nikdo nepostrkával. Ani. This is the world's tallest thermometer. A tady to je prej na světě nejvyšší teploměr. This is in the Florida Keys. Takže tady to je na Floridě, na pobřeží Floridy. The Florida Keys are a group or network of islands and archipelago that are connected by a long road. A tady ta oblast je vlastně jakoby spoustu malých ostrovů, které jsou propojeny mostama. This is also in the Florida Keys. To je taky na Floridě. This is in Monterey Bay in California. Takže to je v Kalifornii. This is the Bixby Bridge in Big Sur, California. To je taky v Kalifornii, tady ten most. This is the tallest single span bridge in the United States. A tady to je nejvyšší most, který má jakoby jenom jakoby má jednu řadu aut, které já se jim projet. You can also see the beautiful rocky coastline in the background. A taky můžete vidět v pozadí krásný vlastně kamenný pobřeží nebo skalnatý pobřeží. This is a place called Crater Lake in Alaska. Takže tady na Aljašce, je to nějaký jezero. I don't have anything else to say except that it's beautiful. A je to nádherný. This is Glacier National Park in Alaska. Takže tady to je národní park, taky na Aljašce. All these cliffs and mountains were formed by glaciers that went through here a long time ago and have since melted. A všechny tady ty vlastně útvary byly tvořeny ledovcem, který vlastně se pohyboval a utvářel tu krajinu okolo sebe. These are the giant redwood trees in California. Tak tady ty jsou obrovský, jedny z největších stromů a nejstarších v Americe. They're the tallest trees in the world. A jsou to nejvyšší stromy na světě. This is a picture of a herd of bison in the Great Plains region. Takže tady to je obrázek z té oblasti Great Plains. skvělých
nevím, jak se oblast jmenuje, ale jak jsme mluvili o té oblasti, kde je hodně ty kukuřice a těch polí, tak to je z téhle oblasti. This is a picture of some farmland, and this is more typical of what you'd see in the Midwest United States, like places where Nick is from. A tady to místo je jednou z takových těch farmářských klasických míst, jak o tom mluvil Nick, odkud je? Z toho středozápadu. This is what a cornfield looks from the inside. A takhle vypadá kukuřičný pole zevnitř. This is a typical American wheat field. A tohle je typické americké pole s obilím. Another plowed field. This is what a lot of the Midwest looks like. A tohle je hodně, jak vypadá ten středozápad. Hi, I'm Sarah. Dobrý den, já se jmenuji Sára. And I'm Brittany. A já jsem Brittany. And now that we've talked about the United States as a whole, we're going to focus on Michigan, which is where Brittany and I are from. A tak jako jsme teď mluvili o celých Spojených státech, tak teď bychom se rádi soustředili pouze na Michigan, což je místo, kde já i Brittany bydlíme. First, we're going to talk about Detroit. Že nejdřív bychom rádi mluvili o Detroitu. Well, there's a picture of Michigan. There's the lower peninsula and then the upper peninsula. A tohle to je, jak Michigan vypadá a je tam ta spodní část a horní část. The whole population of Michigan is 10 million people. A v Michiganu žije asi 10 milionů obyvatel. This is a picture of Detroit at night. A takhle vypadá Detroit v noci. Detroit and the surrounding areas has a population of 5.5 million, which makes up over half our state. A tady to ten Detroit i vlastně s těma předměstíma má asi 5,5 milionů obyvatel, což je více jak polovina z našeho státu. Detroit is known as the automobile capital of the world. A Detroit je znám jako centrum vlastně automobilového průmyslu na celém světě. In 1899, Henry Ford built his first automobile factory in Detroit. A v roce 1899 Henry Ford vybudoval první továrnu na automobily v Detroitu. And because of this, many other companies have established their companies in Detroit. A díky tomu i hodně ostatních firem začalo mít své firmy v tomhle městě, v téhle oblasti. These companies would include Ford, General Motors and Chrysler. A ty firmy jsou Ford, no mezi těma firmama je i Ford, Chrysler a General Motors. Oh yeah. We're also going to show you some pictures of our athletic teams in Michigan. A taky bychom vám rádi ukázali nějaké fotky našeho atletického týmu v Michiganu. This is a picture of Comerica Park, which is where the Tigers play baseball. A tady to je místo, nebo stadion, kde hrají tygři baseball. Tigers is the name of our baseball team. And the Tigers je jméno našeho baseballového týmu. This is Ford Field. Tohle je Ford Field. Which is where our team called the Lions plays football, American football. A tohle to je vlastně stadion, na kterým se hraje americký fotbal. This is a picture inside of our basketball stadium. A takhle vypadá náš stadion na basketbal. Our team is the Pistons. A náš tým se jmenuje Pistons. And lastly, this is Joe Louis Arena. A tady to je arena. This is where our hockey team plays, the Detroit Red Wings. A tady náš tým se jmenuje Red Wings. It's also known as Hockey Town.
A Detroit je známý, že to je hokejové město. And we also have a couple players from the Czech on our team. A taky Dominik máme Hašek několik hráčů z Čech, kteří hrají za náš tým, tak je to Dominik Hašek. and Yuri Hudler. Jiří Hudler. Okay. Okay, here's back to our map of Michigan. And you can see the upper part is called the Upper Peninsula. A takže jsme se vrátili zpátky k tomu obrázku toho Michiganu. A tady ta část se říká jakoby Horní poloostrov. And this, one more. And this is an island right across the bridge when you go to the Upper Peninsula. A tady to je ostrov, který je vlastně poblíž ty oblasti toho horního poloostrova. And it's called Mackinac Island. A jmenuje se to ostrov Mackinac. And this island, the name of Mackinac Island originated from Native Americans. A je pojmenován po původních obyvatelích. The population is 523 residents. A je tam asi 523 obyvatel. But there's 15,000 tourists on average per day. Ale asi 15 000 turistů tenhle ostrov navštíví denně. And the island is about 9 kilometers long. A ostrov je asi 9 kilometrů dlouhý. And one of the popular places to go on the island is called the Victorian Grand Hotel. A jedno z nejpopulárnějších míst, kam jít na tomhle ostrovu, je nějaký... What is the name? Victoria Grand Hotel. Okay, this next picture is the bridge in which connects the upper peninsula to the lower peninsula. A tady ten most vlastně spojuje ten horní poloostrov s tím dolním poloostrovem. The bridge is 5 kilometers long, or 8 kilometers long. A tenhle most je asi 8 kilometrů dlouhý. And it takes 7 years to paint the bridge, and after that 7 years they start all over again, so the bridge is constantly being painted. A trvá 7 let, než se podaří celý ten most jakoby natřít, takže vždycky, když dojdou na konec, tak začnou znova na začátku. One of the features of the Upper Peninsula is called the Northern Lights. A jedno z takových unikátních věcí, tak jsou takzvaný severský světla. The Northern Lights are only visible in the North Sky. A tady ten úkaz můžete vidět jenom na severní obloze. They are rare and they only occur from September to October and March to April. A můžete je vidět od března do dubna a od září do října. They're produced by a collision of particles. A vlastně jsou to nějaký zlomky molekul. The solar wind originates from the sun. A nějaký lom světla tam je. And the particles are trapped in a magnetic field. A oni jsou takový přitahovány tím magnetickým polem. And the solar wind reconnects with the earth. Já věřím, že když to někoho, já se omlouvám, já to přesně nevím, jak tady ta záře vzniká, ale věřím, že si však to hledáte v literatuře přesně. And the collision of the atmosphere causes the emission of atomic oxygen, which produces the colors. A teď to řekla svou odbornou angličtinou, že vlastně se omlouvám, ale
Jestli někdo víte, jak to vzniká, mohl byste nám to říct? Tady někdo? Tak to necháme na literaturu a dohledali. This is a picture of Traverse City. City? Traverse City. Takže to je obrázek města, který se jmenuje Trevor. This is a picture taken during the fall, which they are known for their fall tour of colors. A tady to místo je, tady ten obrázek byl vytvořen na podzim, protože tady to místo je hodně známý, že na podzim se tam vlastně je to plný barev. Traverse City is mostly a tourist city. A tady to město je hodně turistické. My parents often go there on their anniversary, and they went this fall and saw something like this. A moji rodiče tam jezdí na různá výročí. Traverse City is most well known as the cherry capital of the world. A je to známý jakoby hlavní město třešní. They are also known for their grapes, as they are one of the centers of wine production in the Midwest. A taky jsou známí pro víno, pro vinařství a jsou jedním z největších producentů v této oblasti. An interesting fact about their cherries is they produce 360 million pounds of cherries per year. A oni produkují 360 milionů těch jejich pounds ročně. Nevím, kolik to je v kilogramech. Jak jsi to říkal? 360 milionů ročně těch jejich pounds. This is a picture of Petoskey, Michigan. A tady to je z oblasti, která se jmenuje Petoskey. Petoskey is known for possessing our state stone, the Petoskey stone. A tady to místo je známý pro svůj kámen. The Petoskey stones are composed of fossilized coral. A tady to jsou to vlastně jakoby fosílie korálu. They were formed due to glaciers. A bylo to formovaný mnoho let. Okay, and the glaciers removed the rocks from the ground and deposited them in Petoskey, Michigan. A vlastně takový spodní proudy vynesly vlastně tady ty kameny na to pobřeží. And during that process it rounded all the rough edges and made it look like that. A vlastně během toho, jak ty kameny se různě převalovaly, tak se vlastně obrousily a jsou takovýhle hladoučký. Also when you find these stones, they don't look like that right when you find them. A tak když je nalezete, tak nevypadají přesně takhle. It will look like that if you put it under water or you have to polish it to make it stay that way. A buď to musíte dát do vody, aby to takhle vypadalo, anebo to musíte naleštit. Michigan is also known for the Great Lakes. A Michigan je taky znám díky svým velkým jezerům. Lake Huron, Michigan, Lake Superior, Lake Ontario, and Lake Erie. Můžete vidět ty názvy těch jezer. The Lake Superior is has the largest surface area of 82 kilometers. A to jezero toho Superior je známý, že je tam nejvíc surfařů. And it's also the deepest, and it's 406 meters deep. A je to taky to nejhlubší jezero a má asi 406 metrů hluboký je. And the Great Lakes form the largest group of freshwater lakes on Earth. A tady ty velký jezera v sobě nahromadily, no mají v sobě nejvíce čerstvé vody na světě. Sladké vody. No. That's it. And thank you for listening to our slideshow. A to je od nás asi vše a děkuji, že jste poslouchali.
We wanted to share with you tonight a little bit about the United States. A my jsme se s váma dneska chtěli malinko sdílet o Spojených státech amerických. It's hard to know what to share with you because it's such a large country. A bylo to hodně těžké rozhodnout se, o čem bychom vám měli říkat, protože to je velikánská země. Many of us are from different states. A každý z nás je z jiného státu. And we have very different experiences. A máme také různé zkušenosti. As you could hear from listening to Brittany and Sarah. A jak jste mohli slyšet od Brittany a Sáry? There is much information to be shared about each individual state. Je tady hodně informací, které bychom vám mohli říct o každém tom státu v Americe. I hope that you got to see some of the beauty of the United States. A já doufám, že jste mohli spatřit aspoň nějakou krásu těch Spojených států. And I know that much of what you know about the United States is from movies. A já vím, že to, co víte, že většina lidí to, co nejvíc ví o Spojených státech, tak je z filmů. But hopefully by meeting us, you can see that many Americans are very average. A doufám, že po setkání s náma zjistíte, že jsou Američani úplně normální, průměrní lidé. We go to work. Chodíme do práce. We eat 3 meals a day. Máme 3 jídla denně. We dress like you. Oblíkáme se stejně jako vy. We sleep. Spíme. So now we would like to answer any questions that you have about the United States. Teď bychom rádi odpověděli na nějaké otázky, pokud máte něco o Spojených státech. Okay, he would like to ask the guy who is living on a farm if you can drive the things on a big, like the farm tractors. Well, my dad quit farming about 3 years ago. Můj taťka opustil farmaření asi před 3 roky. But before then, I would drive the tractor and harvest the grain. Ale předtím já jsem jezdil na traktoru a normálně jsem dělal na sklizni všechno, co bylo potřeba. In Czech, like the agriculture is getting less and less popular, like the farming, and there is like not a lot of people, like young people who like to do it. How is this in US? How is it in US? If like there's like less people who want to do farming, or is like more and more people, if it's popular or not? Yes, I would say it's becoming less popular in the United States. Farming has become much more of a big business and less of a person doing it to feed their family. Mm-hmm. Takže on říká, že vlastně ano, jako u vás, tak i u nás vlastně to farmaření se stává méně a méně populární a stává se to čím dál víc jakoby záležitostí velkých podniků, kteří vlastně jakoby se starají o tu zem, než by se jakoby rodiny nebo lidi jako jednotlivci starali. Soukromníci bychom asi řekli u nás. For instance, in my small county, there are 1 or 2 big farmers. And there are many large operation animal farms that come into our county too. A u nás jsou asi 2-3 velký farmáři v naší oblasti, ale je tam hodně jakoby farmářů, kteří pěstují zvířata. We have an organization called Future Farmers of America. Takže máme organizaci, která se jmenuje Budoucí farmáři Ameriky. That's trying to encourage young people to be interested in farming. Kteří se vlastně snaží podpořit mladý lidi, aby se zajímali více vlastně o to zemědělství. Další otázky máte? Nahoře, mladí. Tell them they're welcome to ask us anything. Můžete se zeptat úplně na cokoliv, co vás zajímá.
What other languages do you study in schools than English? Don't count English. Okay, just do things. Usually we're offered Spanish, French, or German sometimes. Most popular Spanish. Většinou se učíme španělštinu a poté francouzštinu a němčinu. Nejčastěji. Many young people are choosing to speak Spanish. A hodně mladých lidí si vybírá právě španělštinu. Because we have a large and growing Hispanic population. Protože vlastně máme v naší zemi stále více Hispánců, kteří vlastně mluví španělsky. Možná by nám mohli říct oni, jakýma mluví jazykama. Guys, can you each of you tell us like what languages do you talk? Okay. English and a little bit of Spanish. Že já anglicky a malinko španělsky. I took Spanish in high school and I'm taking it at Taylor now too. Spanish too. Takže ona se učila španělštinu na střední škole a teď ji vlastně studuje i na vysoké škole. I took 3 years of French in high school and I'm not taking a language in college. A já jsem se učil 3 roky francouzštinu na střední škole a teď na vysoké škole už nestuduju žádný jiný jazyk. I took a little bit of Spanish in high school. Takže já na střední škole jsem se učil trošku španělsky. And right now at Taylor University I am studying Koine Greek, which is the Greek that's found in the Bible. A teď se vlastně učím jakoby řečtinu, kterou potřebuju pro své studium. I speak English and Spanish and I took 5 years of French. A já mluvím anglicky a španělsky, jen poznamenám, že ona není rodilá Američanka. A teď se učí francouzsky. I speak English and just a little bit of French. A já umím anglicky a malinko francouzsky. I speak English and I took 4 years of Spanish in high school. A já taky mluvím anglicky. Oni jsou velice známí tím, že tu angličtinu berou jako ten svůj jazyk světový a k tomu přidává, že se učila 4 roky na střední škole španělsky. I took 4 years of Spanish in high school and 2 years at Taylor. A on se učil 4 roky španělsky na střední škole a 2 roky vlastně teď na vysoké škole studuje španělštinu. I took 3 years of French in high school and 1 year of French at college. A já jsem studovala 3 roky francouzštinu na střední škole a 1 rok na vysoké. I took 10 years of Latin and I'm currently working on Spanish. A já jsem studovala 10 let latinu a teď začínám se španělštinou. I just wanted to mention one thing. For us, foreign language we don't start till high school, so it's very rare that most of us become fluent in a language, a second language. A já bych chtěla jenom poznamenat, že v Americe začínáme s druhým jazykem až na střední škole, takže většina z nás se vlastně nikdy neumí plynule mluvit tím jazykem. Další otázky? How do you like Czech food? Very good. Bread? Chutná jim tady chleba. Oni mají v Americe takový ty toastový chleby, takový ty beky. I love Czech food. I would eat Czech food every day if I could. On říká, že miluje české jídlo a kdyby mohl, tak by ho jedl každý den. I agree with Graham. A já souhlasím. And I love the fried cheese. A on má rád smažák. It's really good. Je opravdu moc dobrý. In the beginning, you said that your cities are much like younger than European ones. Are there any like very like Native Americans historical places who would be like much older? Like the Native Americans buildings. In the United States, most of the Native Americans were forced out of where they resided before we got here.
Takže hodně těch vlastně původních obyvatel bylo, jak asi víte z historie, vyhnáno z těch svých původních míst. So a lot of Native Americans live in reservations that were made for them years ago. Takže vlastně teď žijí v rezervacích, které pro ně byly vytvořeny před nemnoha lety. Many of the Native American tribes, especially in the eastern and the central part, were nomadic. Aha. A většina těch kmenů v Americe byla vlastně jakoby žila kočovným životem, takže vlastně nebudovali nic, co by mělo nějakou historickou hodnotu. And so they didn't have any permanent dwellings, and they really made a point not to leave an impact on the land. A takže vlastně oni neměli žádný jakoby stálý bydliště, kdyby něco, nebo nějaký místo, kdyby něco vybudovali, ale pořád se stěhovali. But there are a couple tribes in the southwest, like the Anasazi and the Pueblo, that built houses into the cliffside, or that built stronger stone houses, and some of those are still around. Ale je tady pár kmenů, kteří vlastně vybudovali svoje obydlí vlastně jakoby do skály a tam pořád jsou jakoby tady ty historický, ve skalách mají různé jeskyně a své obydlí tam. Mhm. Do you have, could you a little bit compare the differences in the school system in the US and here? Or the school system, like the primary, basic school, high school, how it's, if you can compare a little bit. In America, from kindergarten through all the way through high school, it's more of an all-inclusive education. We don't have specialized high schools Takže as much. Od školky vlastně až po střední školu, tak je to hodně takové všeobecné vzdělání. Nemají to jako u nás, že by třeba měli ekonomku nebo zdrávku, ale prostě všechno je to všeobecné vzdělání až po tu střední školu. And also, we, especially in elementary school, which is our primary school, we don't have breaks during the day. They stay in one room and might have half an hour for recess where they can go out and exercise. A na základní škole, tak tam nemají tolik přestávek, jako máme my, a většinou mají jakoby jednu svoji místnost, ve které jsou po celý den a asi dostávají půl hodinu čas, kdy můžou jít někam ven a proběhnout se nebo se protáhnout. Also, instead of an exam that determines whether or not you can go to university, we simply have a test that how well you do on that determines how good of a school you can go to, how good of a university you can go to. A také vlastně na konci střední školy oni udělají určitý test, aby se zjistilo, jak jsou dobří, a podle toho si můžou zažádat na různé vysoké školy. Není to jako u nás, že máme vlastně jakoby zkoušky a přijímačky, tam vlastně nemají. Tam mají nějaké srovnávací zkoušky. But most of our universities, they do offer very good programs, and it depends on how hard you choose to work in the course of study you choose to follow. Ale většina těch vysokých škol přijme skoro každého a záleží jen na tom studentovi, jak se rozhodne, že chce jakoby těžce studovat, kolik se to chce naučit. Earlier in the week, I was able to visit one of the high schools in Göteborg. A já jsem na začátku toho týdne mohl navštívit jednu střední školu v Chotěboři. And just from being in the classroom, there was definitely similarities between our classroom setting in the United States and here. A ze začátku tam bylo znát, že to je velice podobné, jak ta škola je uspořádána a jak to je ve Spojených státech, tak v Čechách. The only really difference that I found was the language barrier. A jedinou věc, kterou jsem viděla já jako největší rozdíl, byla jazyková bariéra, byl jazyk. Jinak poznamenám, že on studuje, aby byl učitelem, takže on může porovnat trošku.
I think if we're going to be honest, we're still trying to fully understand the education system in the Czech. A abych řekla trošku pravdu, tak my se snažíme ještě pořád pochopit ten český systém a do něj proniknout, takže se jim to těžko porovnává. Jako na střední škole? Nebo? Aha. Do you have something like after like a basic school or primary school, do you have to go to high school, or is there any other choice, something like a trade school or like a craft school, or that you can go to be a builder or farmer or something? Yeah, we have some trade schools. You could be a mechanic or learn electricity, but it's not as common as just high school and then choosing a. Aha. Takže u nich samozřejmě mají nějaký učňovský obory, třeba říkala na mechanika nebo elektroinstalatéra, ale není to tam tak velice časté. Je to většinou tak, že každý jde na tu střední školu a po té střední škole si vezme nějaký kurz, kde se vlastně naučí to řemeslo nebo to povolání. Most people just attend high school. A většina lidí prostě jde na tu střední školu. Do you have entering exams to go to the high school, or you go there automatically where you live, or how it is? Each state is a little bit different. Yes, they have to go to high school. Ona se snažila říct, že vlastně každý ten stát v té Americe to má malinko jinak zařízený, ale říkala, že většinou prostě ty lidi musí jít na střední školu, takže vlastně asi v tom místě, kde bydlejí, tak tam požádají a vezmou je tam. Each state has tests that you have to pass to get to the next level, but it's different in each state. A každý ten stát má určitý zkoušky a každé to dítě v tom určitým stupni toho školství musí udělat test, aby se dostal do toho dalšího stupně, že jako nejde automaticky. Něco jako u nás vysvědčení každý rok máme, tak tam mají po určitých letech tam mají, že musí složit nějakou zkoušku a můžou jít vejš. How many years do you study in a basic school or primary school or however you call it? Before college? Before high school. 8 years. 8 let studujou na základní škole. Předtím nejdou na střední školu. A potom 4 roky na střední škole. A pak většinou 4 roky na střední škole. Záleží vlastně, jakoby, jaký vzdělání ten člověk jako si bere, co chce být, ale průměrně studují 4 roky na vysoké škole potom. Do the kids has to go to school? Do they have to go to school? And for how many years they have to be in school? Oni tam musí studovat do věku 16 let a pak už nemusí. Pak do 16 musí studovat. There are also some people who educate their children at home. A není tam neobvyklé, že ty děti jsou vzdělávány doma, že rodiče vzdělávají, tam je vlastně ta domácí škola. And then they just pass tests to go to university. A pak vlastně můžou se takhle být vzdělávaný až po střední školu a pak udělají nějaký zkoušky a můžou jít rovnou na vysokou školu. Takže až po střední školu můžou být děti vzdělávány doma. I was homeschooled for 5 years. A já jsem byl vlastně na nějaký domácí škole po 5 let. And from my experience, you don't actually have to pass an exam to be able to go on to university. A já mám zkušenost, že nemusíte udělat žádný těžký test, aby se dostal na vysokou školu. Přijmuli ho. If you have any other questions about like specific questions about homeschooling, I can answer. A jestli máte ještě nějaké otázky o těch domácích školách, tak se můžete zeptat, a vám rád odpoví. The parents teach the kids? Yes, parents typically teach students. Jsou to většinou rodiče?
My mother taught my two younger twin sisters. A moje maminka učila moje dvě mladší sestry, které jsou dvojčata. My brother and I, we were homeschooled through high school. A my jsme vlastně jakoby dělali tu domácí školu skrze jinou střední školu. Through high school. They was sending you things to study? Yeah, like throughout high school I was homeschooled. Asi jim posílali nějaký materiál, který oni vždycky doma nastudovali. But my mom didn't teach us because a lot of the things that we were supposed to learn, she didn't know very well herself. Takže naše vlastně maminka nás neučila, vlastně jenom ty mladší sestry, protože hodně věcí, které jsme studovali, tak ona jim jakoby nerozuměla tak dobře, aby nás je mohla naučit. Takže vlastně jsme se učili z těch materiálů, který jí posílala ta střední škola. One of the ways that I was taught was through a television program. Takže jsme měli hodně programů v televizi, skrze které jsme se učili. Teachers would record themselves in front of a camera. Takže učitelé se jakoby nahráli na kameru and broadcast it. A poslali nám vlastně s ním kazetu a my jsme se to podívali. That is not a typical way of learning in homeschool, though. A to není jedna z takových těch normálních cest, jak se učí doma, ale jsme se tak učili. Another thing that a lot of homeschoolers do is they meet with other homeschoolers and have more of a typical school experience just with other homeschoolers. A taky, co je hodně typické pro ty domácí školy, je, že se ty studenty z těch domácích škol jakoby schází dohromady, aby vlastně měli i tu zkušenost těch ostatních studentů. Did you have to do every year some exams or something after every half a year? Have you made any exams during this time when we homeschools, or it just depends on? Yes, we had tests quite often, but we would have midterm exams and finals. Měli tam testy, které museli dělat, a potom vlastně měli ten test jakoby uprostřed toho studia a na konci ty závěrečné zkoušky museli udělat test. Z toho potom. In 4 years after, like how often you had the exam? Like what is the middle and final exam? To move on to college? No, to move to the next level, kind of like to the next year. Next year. How often? We would have to take an exam after each year. Takže každý rok měli vlastně ty zkoušky z každého toho předmětu, který studovali. In order to move on. Aby se mohli vlastně posunout do toho dalšího roku. Okay. In Czech, we just started paying for the visiting a doctor. So how many you have to pay that you just visit a doctor? Do you have to pay any money for just visiting a doctor? It depends what kind of medical insurance you have. V Americe vlastně mají jiný systém pojištění, a takže u nich hrozně moc záleží, jak jste pojištěný a u koho jste pojištěný. If you have good medical insurance, you might only pay $10. A pokud jste velice dobře pojištěný, tak můžete platit asi nejméně okolo $10, což je na naše asi teďkon 180 korun asi. Za návštěvu doktora. If you... A to je úplně to nejnižší, co za to platí. To je úplně to nejnižší. Tam já chci poznamenat, že v té Americe opravdu ten systém toho zdravotnictví je úplně jiný než v Čechách. My jsme zvyklí, že všechno bylo zadarmo a teď za něco musíme platit. Tam jsou zvyklí, že za všechno se musí platit a ještě hodně. A když dostanou nějaký to pojištění, tak se platí o malinko míň. Jo. Takže tam to je oni mají opravdu to jinak nastavený. If you don't have insurance, you could pay hundreds of dollars for a visit to the doctor. A když nejste pojištění, tak můžete platit stovky dolarů za návštěvu lékaře, za nějaké vyšetření. Do you have insurance here? Do you understand what that is?
Nemají povinný, to mají dobrovolný. Dobrovolný to je. Ale zase na druhou stranu se to jakoby nevyplatí nebýt pojištěný, protože dokud jste mladý a zdravý, tak samozřejmě dobrý, ale pak dojdete do bodu, kdybyste se nedoplatili. Not everyone has insurance, so many people are concerned about how expensive healthcare is. A hodně lidí v Americe samozřejmě nemá to pojištění, protože buď na to nemají, nebo ho nechtějí platit a pak se bojí vlastně toho, kolik budou platit za návštěvu lékaře nebo za nějaké vyšetření nebo nějaký úkon. And if you have to go to hospital, you have to pay a lot of money too. Insurance or out of your pocket. Takže se záleží, jak moc jste pojištěný, ale jsou to velké částky. Can you say how much you have to pay for delivering a baby? I heard these incredible numbers. Like 10,000. It's thousands of dollars. A já vím, že jsem měla tady jedna z těch rodin, nebo jeden z těch Američanů, mají tady malý miminko a když jsem se ptala, kolik vlastně zaplatili za ten porod, tak říkali, že to bylo asi 250 000 českých korun za porodění miminka jednoho v té nemocnici, za tu péči tam, že zaplatili. Takže, a to jsou pojištěný ještě k tomu, že to vlastně bylo část toho pojištění. Ale zase musíme říkat, že vlastně je to jiný systém a ty lidi mají i jakoby jiný příjmy a jinak na to šetří. Je to prostě jakoby jiný. Těžko se na to takhle porovnává. Ale nevyplatí se to rodit v Americe pro Čechy teda. What happened if you are sick, you don't have money and you are not insured? What happened? Die. No. Are you going to debt? Like emergency. If you are very, very ill, they cannot turn you away. A když jste hodně vážně nemocný, bude to nějaký náhodný úraz, tak vás jakoby nemůžou odmítnout, neošetřit, nebo nedávat tu základní péči. But you could go into thousands of dollars of debt. Ale jdete do mínusu, prostě jde vám to do dluhu. That you would eventually either need to pay back. A takže jste pak zadlužení na celý život, když to někdy vylížete, tak prostě máte dluhy. Nemusíte umřít a pak se rodina má dluhy. She would like to ask if who paid you to come here, if you have to pay from your pocket or if someone is paying you to come here. We raise support from family and friends. We sent out letters asking them to give money to support what we were going to do here. Takže oni museli napsat hodně moc dopisů různým sponzorům, převážně z rodiny a z přátel, aby jim přispěli na tuto cestu sem. Takže museli si prostě najít lidi. A we got many small donations from family and friends and we worked on it for a long time to get enough money to come here. A oni dostali jakoby spoustu malých částek od rodinných příslušníků a od přátel a po dlouhou dobu vlastně na to museli šetřit, aby se mohli dostat a taky pracovali, měli společně nějakou práci, dělali, aby se na to ušetřili. We also just did some jobs as a team all together to raise some money to come here, and I mean it is hard because many of us are just college students and we don't have the money to just pay for it ourselves. Mm-hmm. A taky jako tým dohromady dělali nějakou práci, aby si mohli vydělat nějaký peníze, aby se mohli přijet, protože většina z nich jsou, nebo všichni z nich jsou vysokoškolský studenti a nemají žádný příjem vlastně. A vlastně musí platit za tu vysokou školu tam, takže... Why did you choose Czech? Why Czech? Well, we were invited to come by Joni. Takže oni byli pozváni, vlastně Joni, si znáte? So we chose to come because we were invited. Takže my jsme si vybrali, že sem přijem do Čech, protože jsme byli pozváni sem. We also wanted to not only help teach English.
A my jsme přijeli nejen proto, abychom pomohli s učením angličtiny, but we came to encourage the Czech church. ale taky přijeli proto, aby povzbudili vlastně českou církev, český sbory, český křesťany. We all believe in Jesus. Všichni věříme v Ježíše. And we want to do whatever we can to help the Czech people know Jesus. A chceme udělat všechno pro to, abychom mohli pomoct českým lidem poznat Ježíše. That's why we came. You can say you have teams in other parts of the world, if the Lighthouse project. Oh, yeah. We also have Taylor University sent 6 teams to other parts of the world. A vlastně naše vysoká škola v tomto měsíci poslala 6 různých týmů na 6 různých míst na světě. We have teams in the Czech. Máme tým v Čechách, Ethiopia, v Etiopii, Ecuador, v Ekvádoru, India, v Indii, Paraguay, v Paraguayi and Guatemala. a v Guatemale. Some of our students are doing medical missions. A někteří naši studenti dělají vlastně jakoby zdravotní misii. Some students are digging wells. A někteří naši studenti kopou studně. And we're all doing it during the month of January. A my všichni vlastně naše škola vlastně vysílá ty studenty v lednu na tyhle ty misie. Jsme to celý den volnej. Křesťanská, je to vysoká škola? No. Je to křesťanská škola. Just you are Christian college, I see yes. What do you think about political situation in the US? If you agree with George Bush and his politics, and Do you feel that, or we love you. field it? I'll field it if nobody else wants to. Do you want to, Carmen? Who is from the liberal part? We had a feeling this question would come. A my jsme si říkali, kdy tato otázka přijde. Obviously, this is a hard question for us to answer. A jak asi víte, to je ta těžká otázka pro nás odpovědět. America is very diverse in their political opinions. A Spojené státy jsou velice rozdělené v názorech na politiku. As Christians, we believe in prayerfully supporting our leaders. A jako křesťané věříme to, že máme modlitbama podporovat naše vedoucí, naše vlastně lídry. Although we may not all entirely agree with what they decide. I přesto, že přesně nesouhlasíme se všema jejíma rozhodnutíma z těch vlastně jakoby lidí, kteří vedou náš stát. We do our best to love our country and love the people who live there. A my se snažíme dělat to nejlepší pro to, abychom milovali svoji zemi a milovali lidi v té zemi. It's also important to keep in mind that the newspapers and news programs and channels like that never get the full story. And the American political system is very, very complicated. A taky bych jenom chtěl říct, že ve zprávě v novinách a v televizních pořadech nedávají vždycky ten správný obrázek a celý obrázek toho, co se opravdu děje, a že ta politická situace ve Spojených státech je o mnoho víc komplikovanější, i ty rozhodnutí, které tam dělají. I'd say we all may feel differently, but we try very much to respect our president. A každý z nás asi jiným způsobem vnímá toho prezidenta i ty jeho názory, ale snažíme se ho respektovat jako křesťané. Last question. Jak dalece ty podle našeho pohledu bombastické reklamní kampaně jednotlivých kandidátů ovlivňují názory lidí? You know that when someone wanna be voted as a president, they have like a huge before they are voted, they have a huge campaign. How this campaign can change your opinions? How think they can influence people? These things. How much?
how much are we influenced by campaigns? Mhm. Do you want to answer that? Well, it's still pretty early to decide. Ještě je pořád brzo, abychom se rozhodovali. But the closer we get, the more we'll start to listen for what the candidates believe. Ale čím blíž k volbám, tak víc a víc se snažíme poslouchat, jaký jsou názory těch kandidátů a v co oni věří. And we'll vote for candidates whose political views are similar with our own. A snažíme se vždycky najít toho kandidáta, jehož vlastně názory jsou podobné těm našim názorům každého z nás. Again, in the media, you see many different sides of candidates. You see the good and the bad, and sometimes that's true or false. A jak už bylo trošku řečeno, tak v televizi a v novinách vidíte hodně o těch kandidátech, jak ty dobré stránky, tak ty špatné stránky. A taky část toho, co vidíte, je pravda a část toho, co vidíte, prostě pravda není a někdy je to smyšlené. Many times Americans will research candidates' past voting records. A taky často se snaží lidi najít něco z historie těch kandidátů. And this is a good indicator of where they truly stand on issues before they were in the spotlight and in candidacy. A to si myslím, že je hodně dobré, protože v tom můžete v té jejich historii můžete vidět vlastně, jak jsou hluboko zakotvení v těch svých názorech, jestli vlastně ten svůj názor přišel těsně před tou kandidaturou, anebo to je něco, za čím si stojí celý svůj život.